Pražskému jaru je 73. Nese tím pádem sebou obrovský kus tradice, který ale nemůže opominout současné trendy klasiky. Nakolik se Pražskému jaru daří zakomponovávat do programu nové prvky a soudobou hudbu, to je téma dnešního fenoménu. Pražské jaro vzniklo těsně po druhé světové válce s určitým etosem dávat dohromady kulturu západu, východu, to, co dříve během války nebylo možné slyšet, být mostem mezi západem a východem, ukazovat tady to, co je zajímavé v zahraničí, ukazovat pro zahraničí to, co je zajímavé u nás. A tohle vlastně trvá i při všech těch změnách režimů. Pražské jaro už od svého založení je široce založený, jaký širokospektrální festival, takže i ta dramaturgie letošního ročníku je skutečně široká, ale samozřejmě každý rok má své určité akcenty, některé hlavní, některé vedlejší, a v tom letošním ročníku zcela logicky je to z té výročí obnovení české samostatnosti v rámci Československa 1918. Není to festival obracející se jenom k milovníkům staré hudby nebo jenom k milovníkům nebo zájemcům o novou tvorbu. České země mají naprosto jedinečnou pozici vlastně v historii evropské hudby. My jsme možná nejmenší národ s největším hudebním dědictvím. Nevím, jestli dneska dostatečně pracujeme pro to, aby jsme si toto renomé historické udrželi a dále ho rozvíjeli. Hudební publicista Boris Klepal, dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste loni ve svém článku byl poměrně kritický k Pražskému jaru, kdy jste řekl, že od velké instituce tohoto typu asi nelze čekat revoluční počiny, ale kus myšlenkové svěžesti festival potřebuje nezbytně. Co se změnilo? Změnilo se to, že festival pro letošní ročník přece jenom trošku přitlačil na soudobou hudbu a hlavně na ní přitlačil koncepčně. Nebyly to věci, které by člověk mohl v Praze nebo v České republice slyšet i při jiných příležitostech, ale byly to světové premiéry objednané přímo pro festival. Obecně se Pražské jaro považuje za naše rodinné stříbro. To znamená, že i jeho pozice je taková do určité míry konzervativní. Co by ale přesto festival měl přinášet a jestli to dělá? Festival by měl přinášet to, že se bude snažit, aby se rodinné stříbro používalo. A hudební festival musí vycházet ze svého obsahu, to znamená z té hudby. A letos se právě na té řadě objednaných nových skladeb ukázalo, že když se toho chopí dobrá dramaturgie, tak vznikne jakýsi třeba ne příliš dlouhý, ale intenzivní myšlenkový proud, který do toho festivalu vnese zcela jasnou a srozumitelnou linii. Do dnešního fenoménu Artzóny jsme si vybrali, řekněme, jenom jednu část Pražského jara, to znamená soudobou hudbu. Pojďme se podívat na to, co vlastně soudobá hudba podle určitých definic může být. Já myslím, že takovéhle pojetí vážné hudby, do kterého se zahrnuje i ta nejnovější vážná hudba, je samozřejmostí pro většinu evropských festivalů vážné hudby a publikum si na to dávno zvyklo. Pod tím pojmem soudobá hudba se dneska skrývá asi 20 paralelních stylů. To spektrum těch stylů je dneska velmi široké, není nějaký specifický úzký styl těchto let, takže nasadit soudobou hudbu může být někdy skutečně hudba experimentální, která je na hranici snesitelnosti. Ta soudobá hudba za sebou nemá tak dlouhou historii a tradice interpretace není ještě tolik zavedená. Byla přerušená kontinuita právě mezi klasickou hudbou a soudobou vážnou hudbou právě za doby komunismu. Kolem závěrečných koncertů Pražského jara jsou na rozdíl od toho úvodního od mé vlasti delší diskuse a evidentně jednou z cest je to, že na tomto posledním festivalovém koncertě začátkem června zazní něco jaksi z moderní nové hudby, nějaká veliká skladba.
v loňském ročníku se právě tohleto uskutečnilo, podařilo. Slyšeli jsme, a to dokonce pod taktovkou samotného autora, symfonii 7 bran jeruzalemských Křištofa Pendereckého. Přidal se k nám také tiskový mluvčí Pražského jara a hudební skladatel Pavel Trojan. Dobrý večer. Děkuji za pozvání. Dá se říct, že letošní rok je takový, řekněme, eruptivní z hlediska Pražského jara a soudobé hudby. Soudobá hudba na Pražské jaro patří a byla tam vždy přítomná i v posledních letech, i před 50 lety. Samozřejmě ta definice soudobé hudby se měnila a mění. A v tom letošním roce s ohledem na sté výročí republiky, my jsme se rozhodli to výročí oslavit právě i akcentem na hudbu druhé poloviny 20. století, to znamená třeba Klement Slavický, Miloslav Kabeláč, ale zároveň na současnou generaci skladatelů, protože myslím si, že máme být na co hrdí a chceme to ukázat jak domácímu publiku, tak světovému, mezinárodnímu publiku, které přijíždí do Prahy nebo si čte recenze o tom, co se tady děje. My jsme si udělali takovou statistiku, jak soudobá hudba, respektive třeba i autoři 20. století, což jsou samozřejmě dvě kategorie, ne jedna, jak je početně zastoupena v programu Pražského jara. A za posledních 5 let, když jsme počítali skladby, tak jsme zjistili, že součet soudobé hudby a 20. století převyšuje třeba romantismus a klasicismus dohromady. Čili na Pražském jaru ta soudobá hudba je součástí té pestré mozaiky a já souhlasím, že je důležité, aby i vlastně celoroční program, celoroční sezona v Praze nebo v Čechách byla tou soudobou hudbou prosycena a jsem moc rád, že Česká filharmonie v tom podniká konkrétní kroky do budoucna. Sočer v tom udělal velký posun, čili že v této myšlence jsme zajedno a bude to jakási synergie. Některá jména už tady zazněla, pojďme se podívat na to, co dalšího ze soudobé hudby nabízí letošní Pražské jaro. Every piece we start to learn in our rehearsals is a new world and was never heard before. So we are discovering the piece and we are bringing the piece to his birth. And so it's every time a absolutely new thing. We use a lot of special sounds which are not in the original writing, so that there are very often no signs for it, to write it down. So we try to start and make something like this, because we think it should sound like this, but then the composer says, no, it's completely other, it's something like this, or so this could happen. We have a great program, 3 very different pieces, and then we play a world premiere of a composer who lives here in Prague, Luboš Mrkvička, I hope I say that more or less right. Great piece that we've been working on the past couple of days. To, co pro mě bylo důležitý především, je, že ta skladba vznikala pro ensemble Klangforum Wien. A jsem rád, že právě Pražský jaro to zprostředkovalo. Byla to výborná práce. Prosazování soudobé hudby lze docílit několika způsoby. Jednak tím, že se bude hrát samozřejmě co nejvíc. Potom tím, že se bude hrát v co nejlepší interpretaci, aby dojem z těch skladeb byl co nejlepší. No a v neposlední řadě je potřeba ji také vysvětlovat, obhajovat, komentovat, tak aby lidé si našli svou cestičku, jak se k ní dostat. Marko Ivanovič, Michal Nejtek, Luboš Mrkvička. 3 soudobí čeští autoři, kteří byli objednáni vlastně, aby na Pražském jaru představili ve světové premiéře své skladby. Podle jakého klíče byli vybráni? Marko Ivanovič má kompoziční jazyk o dost jiný než k příkladu Luboš Mrkvička. Michal Nejtek, trufám si říct, taky je odlišný od těchto dvou. Čili my jsme chtěli ukázat pestrost té soudobé hudby české. Máme zde hodně talentovaných tvůrců soudobé hudby? Máme. Máme jich tady velké množství a pokud člověk odhlédne od Pražského jara a abonentních sezon, tak může chodit třeba na orchestr Berg, který uvádí soudobou hudbu jaksi ze své podstaty a objednává nová díla pravidelně.
uvádí několik světových premiér do roka v Praze. Podobně se tomu děje na festivalu Contempuls nebo v Brně na expozici nové hudby a zmínil bych tady i dramaturga Vítězslava Mikeše z Filharmonie Brno, která v posledních letech má, řekl bych, až neuvěřitelně progresivní způsob, jak přistupovat k tomu běžnému koncertnímu životu. Ta kardinální otázka u soudobé hudby je, jestli je poslouchatelná. I sám pan Bilor to vlastně zmínil, že to je někdy na hranici snesitelnosti. Hudba prostě není určená pro odborníky a já znám lidi, kteří se zamilovali do vážné hudby, když poprvé v životě slyšeli Siegfrieda od Richarda Wagnera. V životě by mě nenapadlo něco takového někomu doporučit, aby si to poslechli jako první. Zmínili jsme diváky a posluchače, tak co na to oni? Když uslyším výraz Pražské jaro, tak se mi vybaví úžasné koncerty, na které chodíme každý rok. Má vlast, tu poslouchám každý rok v televizi. Tak vybaví se mi za prvý události v 60. letech a za druhý samozřejmě klasický festival, co tady už strašně dlouho probíhá a na něj rád chodím. Vybírám si podle interpretů, podle dirigentů, podle filharmonií a vždycky něco obsadím v hledišti. My vždycky se snažíme aspoň na jeden koncert z Pražského jara jít a vždycky pročítáme ten čím dál delší a zajímavější program. Na internetu je teď možnost, že ho tam vybírat i podle nějakých kritérií, takže tím trávíme dlouhé večery. Nemám touhu experimentovat, ale zároveň se nebráním tomu, abych si poslechla něco nového, co neznám. Mě osobně nejvíc právě baví nějaký modernější věci, a právě dneska se tady představí současné skladby současných skladatelů, takže to je přesně to, co mám rád. Připadá mi vhodné, aby tam byla zastoupena ta klasika a zároveň přinášely i nějaké nové trendy. Problém té současné moderní hudby, vážný, je, že se k ní těžko hledá klíč a je tudíž potřeba k tomu přistupovat s takovou jako otevřenou myslí a trochu chutí jako experimentovat a nechat se překvapit. A to může být pro mladou generaci zajímavé. Je to, řekněme, takový zhuštěný soubor toho, co pro lidi znamená Pražské jaro, to, co jsme právě slyšeli, nebo tam ještě něco chybí? Je to zhuštěné a chybí tam toho určitě spoustu, ale mě tam velké množství věcí potěšilo, protože tam třeba jedna poznámka, že je tam stále více co objevovat, tak to jsme rádi. Co by pro vás, pane Klepale, mělo znamenat Pražské jaro? Pražské jaro by mělo být festivalem, který prostě nemá oddychový den. A to si myslím, že je velká meta, kterou popravdě řečeno asi málo světových festivalů úplně doslova naplňuje, ale myslím si, že tohle je ta maxima, ke které by se mělo směřovat. Existuje nějaká definice, kdo je divák, posluchač Pražského jara? Neexistuje jeden divák Pražského jara. A to je definice festivalu. Na rozdíl od třeba od abonentních sezon Bergu, České filharmonie, kde divák chodí na konkrétní spojení dirigent orchestra. Pražské jaro dává od roku 2014 prostor mladým dirigentům, aby zde absolvovali svůj debut. A vy jste byl prvním. Tak výhoda mladých a nevytížených dirigentů spočívá v tom, že mají více času na přípravu, na rozdíl od potom profesionálních nebo už dirigentů se zaběhlou kariérou, kteří mají co týden nějaký koncert. Tak já jsem měl to štěstí, že jsem se mohl na to připravovat poměrně dlouho, asi půl roku. A dirigent Jiří Bělohlávek, který vlastně stojí za tou myšlenkou debutového koncertu na Pražském jaru, tak v prosinci a v lednu, když zkoušel ve Vídeňské státní opeře Rusalku, tak jednak jsem měl možnost být přítomen zkouškám a to pro mě neuvěřitelně poučné, ale zároveň mi dával lekce, na kterých jsme probírali jak Stravinského, tak Rachmaninova a ty jeho rady a postřehy byly neuvěřitelně cenné a moc mi pomohly. Určitě jsou pro mladého začínajícího dirigenta i jednodušší vstupy do oboru, než tím, že začne dirigovat Pražské jaro. To rozhodně jsou. Ale čím větší výzva, tak tím máte větší možnost ztratit anebo získat. A já dodnes si vzpomínám,
kterému se neměl ani z toho koncertu jako takového, ale když bylo jednání umělecké rady dlouho předtím, než tady ten koncert proběhl, a pan dirigent Bělohlávek si vzal slovo a řekl, že by Pražské jaro mělo přijít s takovýmhle nějakým projektem, dát šanci mladým dirigentům v mezinárodním srovnání, aby se etablovali na Pražském jaru. A jako jednoho z prvních, on řekl několik jmen a řekl, myslím si, že by začít měl Pavel Trojan a Marek Šedivý, což byla ta první dvě jména, tak tehdy mě polil studený pot a to byl pocit zodpovědnosti. I to, že víte, že druhý den tam přijde amsterdamský orchestr a že to samé publikum vás poměřuje, tak to je hodně intenzivní. Letošním debutantem je japonský dirigent Chuhei Iwasaki. Je to samozřejmě největší hudební festival. Festival jsem znal už z Japonska. Česká hudba v Japonsku je to tak, že na státní gymnázium máme předmět hudba. A to znamená, že v rámci výuky musíme se seznámit s 4 skladbami vážené hudby. A 2 z nich jsou české hudby. Jsou Novosovětská, Vltava, tak jako je to dost blízká pro nás. Když jsem byl na konzervatoři v Tokiu, napadlo mi studovat v cizině. V té době Česká filharmonie měla zájezd do Japonska a ten koncert se mi ohromně líbil. A pak jsem se, po koncertu hned jsem si říkal, že tam budu muset jít. Na Pražském jaru budu dirigovat hudba pro Prahu, Karla Husy. To je taková skladba k události 68, jak byla okupace. A pak druhý klavírní koncert Pavla Bořkovce. A po pauze bude 5. symfonie Antonína Dvořáka. Být debutantem Pražského jara pro mě znamená, že je to obrovská čest. Neočekával jsem, že budu mít šance tam dirigovat. Pane Klepale, vy říkáte, že si vybíráte koncerty. Vybíráte si koncerty debutantů? Někdy ano. Záleží na tom, jak mě to zajímá samozřejmě. A i repertoárově, nejenom co tam stojí za člověka. Ale rozhodně ta skladba programu je výborná, především první půlka. Ne, že bych pohrdal Dvořákem, to v žádném případě, ale přece jenom člověk už to zná z mnoha interpretací a tam se těžko očekává něco nového. Tam se skutečně vyzkouší, jestli ten nový dirigent se spíš tak nějak jako srovná s tou skladbou. Jaký vidíte vy další vývoj Pražského jara z hlediska zakomponovávání nových prvků? To množství cest, kterými se Pražské jaro může ubírat, je nekonečně pestré. Může být třeba i větší zapojení technologií. My jsme něco udělali podobného v rámci minulého ročníku, kdy jsme spolupracovali s fakultou ČVUT. Dali jsme prostor mladým skladatelům, aby komponovali věci, kde se zapojí nějakým způsobem technika. Takže tohle je třeba jedna z cest, kterou myslím, že Pražské jaro může nadále prozkoumávat. Pane Klepale, teď si možná zahrajete trošku na prognostika, ale je možné, že se soudobí autoři, i ti čeští, stanou stejnými klasiky, jako máme vlastně teď klasiky, které zmiňuje i Chuhei Iwasaki, o kterých se vyučuje na školách? To je jisté. S někým se to podařit musí. A kdo podle vás bude ten, komu by se to podařit mohlo? Tohle už je horší. Tady už skutečně si zatypovat, kdo by to mohl být, na tom pohořelo i v minulosti strašná spousta lidí, kteří se o to pokusili. Ale kdybych to měl vsadit na nějakou, řekněme, kombinaci invence a velké osobitosti, tak pro mě by to třeba mohl být Pavel Zemek Novák. Pane Trojane. Já neříkám, že je to můj skladatel číslo 1, ale ohromně obdivuji Ondřeje Adámka pro jeho nápaditost. Pánové, moc vám díky. Ať se Pražskému jaru daří naplňovat nejenom ty, řekněme, požadavky klasického, řekněme, konzervativnějšího publika, ale i toho, které očekává soudobou moderní neotřelou hudbu. Díky moc za návštěvu, mějte se hezky. Díky za pozvání. Nashledanou.